Jana Neumannová běží svůj poslední olympijský závod v kariéře a sahá po medaili. Katka neodpadá. Riders on the storm. Kateřina Neumannová bojuje s Čeponovou. Předjíždí. Into the stars we're born. Je v čele a vybojuje první historické zlato pro Českou republiku v běžeckém lyžování. Je to pravda, vážení přátelé, je to pravda. Like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm. Tak moje dětství bylo naprosto pohodové. Já jsem s rodiči trávila hodně času v Písku, na Loděnici, na Otavě, potom později na chalupě ve Struhách, kousek vlastně za Pískem. Chodila jsem právě jezdit na tom kajaku, hrát tenis na lyžařský svah, takže jsme sportovali celá rodina, ale byla to takový na pohodu, nikdo mě do ničeho nenutil a na dětství mám jen ty nejlepší vzpomínky. Tak lyžování jsem se dostala samozřejmě díky rodině, nebo toho, že rodiče a brácha lyžovali, tak bych se asi k lyžování nedostala ani já. A byli to naši, kteří mě z Písku vozili na Šumavu, na Zadov nebo na Churáňov si zalyžovat. A vlastně oni byli první, kteří mi obuli lyže a samozřejmě lyžuju jenom díky nim. Můj první úspěch. Já si myslím, že těžko lze říct, co byl první úspěch, jestli to bylo vítězství na trojkolce na Mezinárodním dní dětí, nebo jestli to bylo první vítězství na juniorské mistrovství světa, nebo první medaile mezi dospělými. Nevím, co označit jako první úspěch, ale pravděpodobně první mezinárodní úspěch byla stříbrná medaile na mistrovství světa juniorů ve finském Vokati. Přesně si už ani nespomínám, který to byl rok, mám pocit rok 1991, ale jistá si nejsem, tak to byl asi takový průlom do té lyžařské světové špičky, i když na úrovni juniorů. Na normální studentský život jsem moc času neměla, já jsem nikdy neměla čas na diskotéky a takové ty společné akce, nicméně já jsem si to vynahrozovala zase jinou partou, jinou skupinou lidí. Pro mě byla parta právě ta těch mých kamarádů, sportovců a je pravda, že do školy jsem chodila proto, abych studovala a o ten studentský život jsem trošku přicházela, ale říkám, vynahrazovala jsem si to něčím jiným a na jednu stranu jsem o něco přišla, na druhou stranu jsem zase získala něco úplně jiného, takže ty vzpomínky na školu jsou opravdu spíš spojeny se zkoušením, se zkouškama, se studiem a ta parta mě tam samozřejmě trošku chyběla, protože jsem na to neměla čas. Pamatuju si dokonce i na svůj školní lyžařský kurz. My jsme ho absolvovali, mám pocit, někde v Krkonoších nebo v Jánských Lázních, tam někde to bylo. Je pravda, že v tu dobu už jsem lyžovala závodně, zvlášť na sjezdovkách jsem trošičku byla lepší než moji kamarádi ze školy, ale ty vzpomínky už nejsou úplně konkrétní, ale vím, že jsem si zalyžovala docela dobře a asi už tenkrát jsem byla trošku někde jinde, to znamená, že ty moje zkušenosti ze závodu, jak na sjezdovkách, tak na běžkách byly známé. Zažila ve svém životě vlastně 6 olympijské hry, když budu počítat i letní olympijské hry v Atlantě. Samozřejmě hrozně ráda vzpomínám na ty poslední, z kterých jsem si přivezla zlatou olympijskou medaili, to znamená na Turíno, ale pokud budeme mluvit o olympiádě, jakoby o atmosféře a o tom, jak to město olympiádu žilo, jaká tam byla atmosféra, fanoušci a tak dále, tak suverénně vede norský Lillehammer, který prostě měl takovou atmosféru, že si myslím, že se to hned tak opakovat nebude a na tuto olympiádu mám nejhezčí vzpomínky. Lucince, co ještě nedochází, až pobere trochu rozumu, tak se dozví o tom, jakou má skvělou mámu a fantastickou sportovkyni. Tak vzpomínám strašně ráda na několik svých vítězství. Samozřejmě to největší a nejznámější je to olympijské a na to jsou ty vzpomínky nejživější. Strašně ráda vzpomínám na svoje úplně první vítězství ve světovém poháru, který bylo někdy v roce, mám pocit, 1990, takže je to už strašně dávno. A potom zároveň ještě hodně často vzpomínám na svoje první vítězství na mistrovství světa, když jsem se poprvé v životě stala mistryní světa, tak to bylo taky nádherný.
K tomu, aby člověk byl úspěšný a aby přivezl medaile ze světových soutěží, musí být samozřejmě talentovaný. A já jsem měla to štěstí, že jsem už jako velice mladá potkala svého dlouholetého a vlastně jediného trenéra Standu Freehaufa, který je takový poctivý chlap ze Šumavy, který byl stejně jako já připravený tvrdě pracovat. Byl to profík a samozřejmě i tou prací se mnou se strašně vyvíjely jeho metody, ale od začátku bylo jasný, že se potkali dva lidi, kteří opravdu chtějí tvrdě makat, pracovat a začalo to přinášet velice brzo úspěch, takže určitě za ty medaile můžu vděčit i Standovi Freehaufovi. Olympiáda je vrchol každého sportovce a sportovci se připravují na ně 4 roky. 4 roky dřou a snaží se, aby byli nejlepší. Potom stačí dostat rýmu, kašel, nachlazení a hatí se naděje na ty výsledky. Kateřina na poslední olympiádě v Turíně jela svoje poslední závody a poslední závod byla 30, kde mohla zajet vytouženou zlatou medaili. Tam jí to vyšlo a celý svět se viděl tento závod, kdy jako po dojetí 30, kde teda vydobila zlatou medaili, jí přišla, přiběhla víceméně gratulovat prvně malá její dcerka, která se utrhla dívence, která ji hlídala a trochu jsem se bál, aby s tím nebyl problém. Myslím si, že Katka byla natřesená nejen z toho výsledku zlaté medaile, ale i z toho, jak jí prvně přišla gratulovat a popřát její dcera Lucina. Já jsem na kole závodila docela dost roků, zvlášť na horských kolech. Teď jezdím samozřejmě taky, na kole jezdím ráda, ale už ne s cílem závodit, ale spíš udělat si výlet po Šumavě, zasportovat si v klidu, v pohodě a je to pro mě příjemná sportovní aktivita, při které člověk jezdí přírodou a to je jeden z nejhezčích sportů, takže na kole ano, ale závodit už ne. Tak já jsem v posledních letech přemýšlela, jak zůstat u lyžování, jak pomoct mladým a vlastně nadějným. Těch pokusů bylo víc, až vlastně jsme skončili u projektu Hledá se nová Kateřina Neumannová, což vlastně je takový systém závodů pro žákovské kategorie, kdy od nějakých základních kol, kdy můžou závodit i děcka ze škol a ty, které vlastně nejsou registrované v klubech, až po finále celorepublikové, které už samozřejmě vyhrávají ty nejlepší, tak jsme vymysleli tyhle ty závody, které si myslím, že jsou velice hezkou formou výběru talentů pro mladé a sama, když jsem měla možnost na těchto závodech být, tak jsem vždycky byla nadšená právě z toho úsilí, s kterým děcka vstupují do závodu pro to, aby vyhráli a bylo to moc hezký. 3, 2, 1. Závěr večera byl velkoletý. Neumannová se blesku rychle převlékla do podoby, ve které její fanoušci znají nejdůvěrněji a za jejich jásotu vyrazila přes nejstarší kamenný most ve střední Evropě na svůj poslední velký závod. Já jsem svoji závodní kariéru ukončila posledním závodem světového poháru ve švédském Falunu na konci zimy, ale takové to společenské loučení se svými přáteli, kamarády, fanoušky proběhlo vlastně v Písku, kdy jsem v rámci vyhlášení ankety Král bílé stopy měla možnost na lyžích přejet starý most v Písku a mezi davy písečáků se s nimi rozloučit a byla to hrozně hezká, příjemná akce, na kterou vzpomínám a velice vydařený den se povedl a prostě tam ty lidi, kteří mě přišli pozdravit, zafandit ještě, rozloučit se mnou, byli hrozně bezvadní. Můj vztah k rodnému Písku je samozřejmě ten nejlepší a nejhezčí, jaký může být. Já Písek mám strašně ráda, bohužel tam trávím méně času, než bych si přála. Většinu svých aktivit, práce a vlastně většina mýho současného života se odehrává mezi Šumavou a Prahou. Nicméně to nemění nic na tom, že Písek je město, kde jsem se narodila a kde žijou moji rodiče. Jezdím tam ráda, ale v poslední době spíš méně, než by bylo mý přání, ale to, že kde se člověk narodí, na to nikdy nezapomíná a je to vlastně na pořád.
považuji v životě za prvořadé, je v celku jasný. Já si myslím, že rodina mi nejbližší, moje dcera, to je to nejdražší a nejcennější, co v životě mám. Samozřejmě sport byl pro mě práce i zábava a to byl určitý úsek mýho života, kdy jsem sportu věnovala všechno, nicméně sport, takhle život není určitě jenom o sportu. Člověk musí mít práci, která ho naplňuje, která ho baví, vlastně, která ho jakoby žene dopředu, to si myslím, že jsem měla v minulosti, mám to i teď, ale to důležitý opravdu je zdraví a spokojenost a láska v rodině a právě myslím si, že děti, to určitě, snad o tom jsem se přesvědčila na vlastní kůži, že dokud jsem neměla dceru, že život měl úplně jiný rozměr, jiný smysl, než má teď a myslím si, že teď je to daleko hezčí a lepší, než to bylo bez ní. Tak jestli půjde Lucka v mých stopách, to si vůbec netroufnu odhadnout. Já si myslím, že určitě sportovat bude, baví to už od teďka, jezdí na lyžích, na běžkách, na sjezdovkách, na kolečkových bruslích, ale jestli bude závodit, to nevíme, veď, Luci. Takže to už záleží jenom na ní, ale určitě na sport šikovná je moc. Já jsem dosáhla v životě skoro všech svých sportovních cílů, ale jak už jsem říkala, život není jenom o sportu a to, co se mi povedlo ve sportu, tak s tím jsem absolutně spokojená. A ve sportu už jsem příliš jiných cílů neměla, tam jsem skončila jako, myslím si, úspěšný a spokojený sportovec, ale samozřejmě tím život neskončil a já mám určité cíle a toho, čeho bych chtěla dosáhnout teď právě v tom posportovním životě, takže to asi by bylo na dlouhé povídání a těch cílů je dost. Trošičku lépe a jistěji jsem se cítila v době, kdy jsem závodila, než v současné době, vlastně, kdy jsem prezidentka organizačního výboru mistrovství světa v Liberci, které se tam bude konat v roce 2009. Je pravda, že bych sice se zpátky už vracet nechtěla a nelituju toho, co dělám teď, ale v době, kdy jsem závodila, tak jsem si v celku byla jistá, že když budu mít natrénováno, budu mít formu a budu zdravá, že ten výsledek bude velice dobrý. Teď jsem odkázaná na spolupráci s velkým množstvím lidí, na spoustu vnějších faktorech nebo na dalších faktorech, nejenom na těch lidských a aby byl výsledek dobrý, je daleko složitější, než když jsem závodila, takže líp jsem se cítila asi jako lyžařka, na druhou stranu to, co dělám teď, mě baví a strašně se učím, jsou to pro mě nové zkušenosti a vůbec toho nelituju, že tuhle tu funkci dělám. Není to jednoduchá, není to lehká funkce, a Katka naší výchovou byla zvyklá, že jediný umístění je první místo. Proto také, když dostala nabídku se stát prezidentkou a řídící osobností pro mistrovství světa v Liberci, tak na to kejvla po úvaze několika dní a doufám, že se této činnosti ze ctí zhostí a že potěší ty svý sportovní fandy, kteří vždycky fandili a potlačí ty lidi, kteří závidí a kteří pomlouvají. To, že jsem tady na Zadově vybudovala penzion, tak to vlastně bylo především z důvodu osobních. Já jsem tady chtěla mít místo, který budu považovat víceméně za svůj domov, kam budu jezdit, protože to tady mám ráda. To, že se postavil barák větší než jenom na soukromí bydlení, ale i na podnikání, byla až vlastně druhotná myšlenka a nejdůležitější opravdu bylo mít tady zázemí. A to podnikání tady je pro mě spíš radost, protože pro mě je to opravdu spíš koníček, záliba. Svoji práci mám někde jinde a to, že tady máme hosty a ten barák nějakým způsobem vydělává z nějaký prostředky, je věc druhořada. Samozřejmě je to důležitý, ale nebylo to na prvním místě nikdy. Neúspěchy nemám ráda, ale člověk musí umět vyhrávat a musí se umět i vyrovnat s neúspěchy. Já si myslím, že pokud je neúspěch krátkodobej a člověk ví, co udělal špatně a umí to napravit, tak je to v pořádku. Ale nesmí těch neúspěchů být moc a nesmí to být moc dlouho, takže je zcela jasný, že ve sportovním životě střídají úspěchy, neúspěchy a vítězství střídají prohry. A člověk musí hodněkrát prohrát, aby nakonec vyhrál ten největší závod, ale samozřejmě neúspěchy v práci je trošku něco jiného. Je to nová věc, kterou se učím, s kterou se potkávám až teď v poslední době a snažím se být jenom úspěšná, abych ty neúspěchy nemusela řešit.
Nejlepší nakonec, neuvěřitelné se opravdu stalo s Kutkem. Kateřina Neumannová je olympijskou vítězkou na 30 km volnou technikou. To už nikdy nikdo nezmění. Storm.